my velmi vítáme výsledek jednání s krajem, kdy kraj projevil zájem o využití Vrbenského kasáren pro muzeum, kde bude depozitář, což projekt krajského úřadu výrazným způsobem zlevní. Bude to tedy probíhat tak, že bude realizována oprava nejprve Gajerových kasáren a ten depozitář, který tam je, bude převezen do Vrbenského kasáren, čím se tato akce asi zhruba o 20 milionů zlevní kraji. Velmi si toho ceníme a děkujeme za spolupráci kraji a uděláme všechno pro to, aby tento projekt dopadl, byl profinancován v rámci ITI, tedy dotační období 2014-2020, potažmo 2023. Vrbenská kasárna, to je problém sám za sebe, kdy těch řešení bylo mnoho. Nám se líbilo spíše řešení, kdy jeden blok těch vrbenského kasáren by měl být rekonstruován a využit například pro potřeby města, to znamená koncentrace všech dislokovaných úřadů mimo radnici sem poblíž a například přemístění i velitelství nebo sídla městské policie, včetně toho, že by tam mohly být i garáže a další služby sem. Bohužel toto přijato nebylo, přestože byla vyjednaná dotace a to řešení, které se předkládá, že se to předá, když už se neví, co s tím, krajskému úřadu, který to využije jako depozitář nebo pro nějaké funkce muzea, je sice řešením, které může v budoucnu nějak opravit ten dům, ale uvědomme si, že to je v centru města a že dojde vlastně k umrtvení té lokality. Myslím si, že si ta lokalita zasloužila lepší využití s tím, že by tam byl život, který do toho centra potřebujeme. Vrbenského kasárna, přiznám se, že mě se hodně ulevilo, když přišla nabídka od Královéhradeckého kraje, protože sami víte, jak jsme dlouho hledali využití, jak pro městské firmy, nebo pak jsme hledali nějaké projekty, které bychom mohli financovat z evropských zdrojů a nebyly to právě úplně vždycky projekty, které bychom si prioritně přáli. Takže když přišel kraj s touto nabídkou, tak je to dobrá příležitost, jak za pomoci evropských zdrojů vybudovat a zrekonstruovat tento areál jako celek. A co se mně na tom líbí, že právě Vrbenského i Gajerova kasárna patří vlastně k památkové zóně a je dobře, že tam vlastně se rozšíří provoz paměťové instituce, takže co vím, tam budou depozitáře muzeí celého Královéhradeckého kraje nebo restaurační dílny, takže ten charakter zůstane v tom území a věřím, že se rozšíří i expozice, takže to bude sloužit i návštěvníkům, takže já to určitě vítám a přeji si, aby se to povedlo dotáhnout do úspěšného cíle. Co se týče Vrbenského kasáren, tak jestli tedy platí poslední informace, které máme, že by je měli převzít kraj a vlastně zřídit tam další část depozitáře pro muzeum, tak určitě to vítáme a tenhle ten záměr podpoříme. Takže tady si myslím náš postoj je naprosto jednoznačný. O co nám tady dlouhodobě šlo, aby ty kasárny nebyly prodávány vlastně z veřejného majetku, aby to byl celý areál a vzhledem k tomu, že město a kraj vlastní ten areál, tak to, že přejde tato jedna budova na kraj, tak nám nevadí. Takže určitě podpoříme. Já si myslím, já bych řekl zaplať pánbůh, že už projekty jsou, protože já to považuji za danajský dar Vrbenského kasárna, který má město vzhledem k nákladům, které by na jakékoliv využití bylo nutné vynaložit za neskutečné, pro město téměř neuskutečnitelné. Takže si myslím, že ten záměr, který má kraj, že by tam zřídil depozitáře dílny vlastně pro celý kraj, pro muzea v celém kraji, já si myslím, že je velmi dobrý, mně se líbí, navazuje navíc už na využití, který část těch kasáren vlastně dneska má muzeum, že jo, východní Čech. Takže si myslím, že tento záměr by odpovídal jaksi využití toho místa, které je. My se teď bavíme o aktivitě, která přísluší kraji, protože my jsme se tady usnesli na zastupitelstvu v minulosti, že Vrbenského kasárna na základě nějaké dohody přetransformujeme kraji, protože paní ředitelka muzea by ráda rozšířila expozice i o tento výstavní prostor. Město jako vedení města s tím problém nemá, podle mého názoru ani zastupitelstvo. Náš zastupitelský klub se k tomu staví tak, že v případě jakékoliv možné vhodné revitalizace tohoto objektu, tak to podpoříme. Podpoříme to z toho důvodu, že jsme chtěli už v minulosti podpořit projekt, který byl napsán v rámci ITI,
Hradecko-Pardubické aglomerace na revitalizaci tohoto sídla nebo tohoto objektu. Takže v tuto chvíli podporujeme aktivity muzea a budeme rádi, když kraj třeba i přes dotační období zainvestuje do rekonstrukce této budovy a budeme to podporovat. Osud Vrbenského kasáre nám samozřejmě lhostejný není. Je to objekt na významné části města, který, jak všichni hradečáci vědí, již delší dobu intenzivně chátrá a dokonce svou fasádou ohrožuje kolem jdoucí chodce. Město dlouhou dobu hledalo nějaké vhodné využití a nemohli jsme ho pořád najít, až přišla nabídka od kraje, aby jsme jim ho přenechali na rozšíření depozitáře a výstavních ploch Muzea východních Čech, což se domníváme, že je velice smysluplné využití a plně podpoříme převod na Královéhradecký kraj a využití tohoto objektu k těmto smysluplným účelům.